Díky, Šimone. Teď umře z toho CTčka. City. Да я слышу, блядь. Ty už ho bude řezku. Ой, What the fuck, Oh my god! Šimone. Co? 15. Jde na blízko. Hej, počkej. A vás nám šel dobře. Jo. Hej, kam míří, kámo, ten dread? On míří na krtky normálně, ty do země. You are like Tary. Do you know Taras Povoroznik? To se tě střílet do volky, no. Wow, už je poslední jak. Ten má delay tak 4 sekundy, než vystřelí. Tondo, něco ti říkal. drží piču. Ej, jak ho netrefuje! To není možný! Yo, Orange, how are you this bad? Já přepím! Jako? Jak je Boris tak špatný, to není možný. Хорош. Don't shoot, прям. Сзади. Хорош. Хорош, on byl хорош. No tak jsem na tom Bčku, jaký máte na to názor? Dobrý? What? Jak se bude na Bčku? Proč je tam na Bčku? Honzo, ty mu v jump shotě. Where is he? No, go bíráš? Dobře, jdu na to Ačko. Já se prostě neřídím jeho pravidly. Sigma male muž. On hodí CTčko, ale není to counterterorista. On reálně se zeptal, kde je bomba. No. To je neschopný. To je strašný. Jo, ale jako náš tým taky není. To bolí jako... sledovat tohle. To bolí. On to někoho má? Hej, tady ty hráči prostě mizí a objevují se úplně na random místech. Ani zastřeli to oranžový, kde? Калаш мы забрал. No nic. Дмитрий, репорт. Вы выкиньте его стат. It's the teach, but you can't speak. Вы кикните его нахуй. Ну нахуя? At least I'm not a Russian. And gay. Jo, granát nestačil taky. Wow, musím se vyřešit šťáku. Náš pohled. Wow!